Hvězdy vyšly, my jsme přišli. Večer bude náš. V neděli 11. listopadu uspořádali Matavy a neb maminky a tatínkové z Vícemilic svatomartinský lampionový průvod. Prskavková světelka s básničkou zahájila průvod a všechny děti a hraví dospělí vyrazili na cestu, která vedla na parkoviště u myslivecké chaty. Zde na všechny čekalo překvapení v podobě vystoupení šermířského spolku Šumperk. Thank you.
balkon. Ještě vydám. Tak, ty jsi si zás, ne? Tak, vemte si. Tak, té bombonky. Nechyběl ani příběh o Martinovi, jež kdysi dávno dobrý skutek učinil a s žebrákem o svůj plášť se podělil. I ten večer přijel k nám a aby nejel sám, utvořili průvod, který doprovodil ho i s družinou dál. Vypuštění lampionu štěstí v místním parčíku bylo tečkou za tímto svatomartinským podvečerem.